komiksy, filmy, videohry, lorebooky, figurky, dokonce i spodní prádlo Avengers jsou prostě všude. A teď dokonce i v románech. Díky boomu komiksových adaptací můžeme poslední dobou vidět logo Marvel prakticky všude. Deadpoolovi nebo Ironmanovi už dávno nestačí jenom stránky komiksů. A tak není divu, že fandové chtějí víc, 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 víc všeho. Dneska se podíváme na to, jak to našim hrdinům šlape na stránkách románu. A nejde o nic menšího, než o nadvládu nad celým světem. Minulé dny nás zásobily především fotografiemi z natáčení. Máme tu jednu z prvních fotek Michaela Keatona, který si ve filmovém Flashovi zopakuje roli Bruce Wayna. Vrací se také Shazam. Na fotkách z natáčení pokračování s podtitulem Fury of the Gods pozují hlavní představitelé v nových kostýmech a poprvé se na fotce odtajní i podoba záporačky Hespery, kterou si střihne Helen Mirren. Tak schválně, jak vysoký je váš index očekávání? Autor Asterixe nebo Lucky Luka se představuje s dalším skvělým komiksem. Kdo je René Goscinny a jaké další kultovní postavy vymyslel? To vám řekne Honza v medailonku tohoto slavného francouzského komiksového tvůrce. Avengers jsou fenomén. Tenhle super tým poslední dekádu téměř rok co rok okupoval velké plátno, ať už dohromady nebo jednotlivě v solovkách. V roce 2019 měla premiéru zatím poslední marvelovská týmovka s podtitulem Endgame. No, však si určitě vzpomínáte. Komiksy mají naštěstí nepřebernou zásobu dalších příběhů a záporáků, proti nimž je potřeba se postavit. Dnes to ovšem nebude o komiksech, tedy ne tak docela. Slavní superhrdinové si totiž vyzkouší své síly v románu. Nemělo by se jednat o kdo ví jaké překvapení. Vlastní knihy dostávají i jiné komiksové postavy nebo třeba herní série. V určitých případech dokonce romány vytvořily tak pevný a propletený lore, že jej fanoušci dodnes berou jako oficiální pokračování svých oblíbených filmů. Konkrétně máme na mysli Star Wars. A na názoru Disneyho zdá se nakonec až tak moc nezáleží. Ale raději se vraťme k Avengers. Jejich román si vzal na starost Dan Abnett, britský romanopisec a komiksový scénárista. U nás mu vyšly knihy z prostředí Warhammeru. Co se komiksů týče, z magazínu Krev na druhou můžete znát třeba Sinistra a Dextra. No a co si přichystal na Avengers? Nic menšího než souboj o ovládnutí světa. A padouchy se také nešetřilo. Své plány se zemí mají jak Dormammu, tak Ultron, Hydra nebo AIM. A něco nám říká, že tentokrát to Doctor Strange jen tak neokecá. Je jasné, že jeden hrdina nebude stačit. Proto tu máme Ironmana, Black Widow, Hawkeye, Hulka, Kapitána Ameriku i Thora. Podaří se Avengers i tentokrát zvrátit hrozbu. To zjistíte v téhle non-stop akční jízdě z pera skvělého tvůrce Dana Abnetta. Tento týden hrajeme o román Avengers, kdo by nechtěl vládnout světu. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme hodně štěstí. Své romány mají samozřejmě i herní série, například Vovko, Assassin's Creed, Angry Birds, no, nebo třeba Star Wars. Takže pokud právě vyčkáváte na nový film nebo videohru, je to dobrý způsob, jak si čekání ukrátit. A jsme u konce, tedy jen pro dnešek. Musíte vydržet týden, mezitím se podívejte na naší soutěž, dejte nám odběr, dejte nám like, přečtěte si nějaký pěkný román a já se budu těšit za týden na viděnou na stejném místě. Ahoj!